Tak využili jsme přestávku k tomu, aby jsme ten zápas sehráli. Měli jsme domluvený zápas Red Bull Lipsko. Bohužel to nám na poslední chvíli odřekli, jak jsme na poslední chvíli sehnali, nebo management sehnal tady toho soupeře z Emirátů. Trošku je to jiný styl než jsme asi chtěli. Nicméně zase to byla pro nás nebo pro kluky určitě zkušenost si zahrát tady s tím arabským fotbalem. Podcenili jsme dvě situace v první poločase, pustili jsme soupeře do vedení, pak jsme to dotahovali a v podstatě druhý poločas už jsme hráli na jednu branku, šance jsme měli, ale prostě ten gól kýžený jsme nedali, jo, prostě nechceme nikdy, když se o body nehrálo, tak prohrát nechceme. Takže jako i trošku rozporuplný pocity, jo, že v podstatě soupeř pak asi vystřílel 25 hráčů a střílel je po jednom, takže ten zápas byl takový jako i nesourodej, ale nicméně to herní zatížení, že si kluci zahráli, tak to tam bylo, to jsme chtěli. Byla to pro vás první zkušenost s arabským fotbalem, nebo hrál se někdy v minulosti tak proti Arabům? Už ani si nespomínám, když jsem byl v těch mládežnických reprezentacích nebo v 21, tak jsme hráli v Tunisku, hráli jsme tady v Alžíru, tady v Africe. A Saudi Arábii taky jsme hráli ty turnaje, když byly, takže, ale to už je hodně dávno, to jsem byl jako hráč ještě, takže to už je hodně dávno. Takže. Ne, tak z tohohle pohledu to byla zkušenost, jo, trošku jiná mentalita, polehávali, popadávali, jo, a tak dále. A právě proto my jsme to měli přečíst a využít to ve svůj prospěch, a naopak, oni prostě tou svou hrou, takovou živelností nás trošku zlobili vzadu a prostě jednoduchým přechodem, dlouhou přihrávkou za obranu jsme tam měli z počátku, teda v té první půli, než jsme si na to zvykli, tak problémy trošku, ale jinak ten zápas jsme měli pod kontrolou, akorát mě mrzí prostě, že jsme ho nevyhráli. A poslední otázka, Honza Šimunek, ten tak jako odkulhal, tak je to něco vážného nebo jenom... No, tak já věřím, že ne, že to bylo nakopnutí a Honza vlastně nehrál dlouho a to byl vlastně jeho první zápas po tom jeho zranění, takže jsme ho stáhli a ledoval to a myslím, že v pondělí už to bude dobrý.